Já si určitě myslím, že mají být přístupná. Je to velmi důležitá informace pro voliče. Nejsou to žádná tajná, chránitelná data o nějakých osobních soukromých věcech. Je to všechno údaj o veřejné činnosti významných veřejných představitelů. Takže to všechno je volně k dispozici a právě to jejich shrnutí a právě před volbami je nesmírně důležité pro to, aby si veřejnost mohla učinit nějaký obrázek o tom, jestli ty sliby nebo případně budoucí činy nebo minulé činy jsou skutečně reálné, naplňované, protože konec konců není, řekl bych, nic méně měřitelného, než jsou sliby politiků. To tak v životě je. A jestliže zde je taková nabídka takto vyhodnocených velkých sestav dat, tak zaplať pánbu za to. To, že ta data jsou na jednom místě, je vlastně unikátní příležitost. Jinak by každý musel strávit spoustu svého času jejich vyhledáváním, dávat si je dohromady, dělat si na to nějaký metodický pohled, co, jak s čím měřit. A to tady vše vlastně je připraveno, předloženo s transparentní metodou. Pomocí těchto údajů by vlastně volič mohl provést skutečně svobodnou volbu, protože svoboda té volby nespočívá jenom v tom, jestli hodím zelený lísteček, modrý lísteček nebo za kroužku číslo 1 nebo 2, jakože v tom mám tu svobodu, ale já jsem svobodný především tehdy, když vím proč, jestli mám skutečně údaje, podle kterých můžu vyhodnotit. A jestliže v tom politickém světě to je tak, že se objeví spoustu do té doby třeba méně známých nebo trošku známých tváří a tvrdí něco, co já si nemůžu změřit, tady prostě nevím, tady jsem vystaven v šanci jako jejich, řekněme, eleganci vyjadřování, jejich spontánnosti, tomu, jakou mají kravatu a podobně, ale nesouvisí to s tím, jaká je realita. Takže tady v tomto případě ta data vlastně osvobozují voliče a umožňují jim skutečně se chovat jako svébytní sebevědomí voliči a občané.